Vážení návštěvníci, dovolte, abychom vám touto formou co nejsrdečněji poděkovali za vaši přízeň a návštěvu programu Kinematografu Bratří Ťadíků u nás v Radovesicích. Díky vám se podařilo za poslední 3 léta vybrat rekordních 86 tisíc korun. Vstupné na projekce je dobrovolné a vybraný obnost je vždy věnován na dobročinné účely. Mezi dosud obdarované nadace patří Pomozte dětem, Kapka naděje, Archa Chantal, Masarykův onkologický ústav v Brně, Dar života a Konto bariéry. Děkujeme vám a přejeme příjemnou zábavu. Cítím, že jsi mi zase blíž, pořád utíkáš, možná už nevíš, kam schovat se máš. A díváš se k oblakům, s úplňkem nad hlavou, s odřenou kytarou, zpívám ti za polibek. Možná to nebude jen sen, možná už nebudu jen křem, možná si ráno vzpomeneš, že chci být víc než přítele. Až ráno rozpustí se tma z posledních kapek večera, ti zazní son na dobrý ráno. Snídáš křídla morů, jíš šípy lásky, vykrýváš dálky bez rozruchu a brouzdáš svýma myšlenkama a moc dobře vím, že do mě nenarazíš. Snad jednou po písni z rána dojde zpráva, že se mnou by stálo za to být. Možná to nebude jen sen, možná už nebudu jen křem, možná si ráno vzpomeneš, že chci být víc než přítele. Až ráno rozpustí se tma z posledních kafek večera, ti zazní sob na dobrý ráno, na dobrý ráno.